Švejk a nadporučík Lukáš dívali se sobě do očí. Nadporučíkovi oči svítili čímsi strašlivým a hrůzným a zoufalým. A Švejk díval se na nadporučíka něžně, láskyplně, jako na ztracenou a opět nalezenou milenku. V kanceláři bylo ticho jako v kostele. Vedle schodby bylo slyšet, jak tam někdo přechází. Nějaký svědomitý jednoroční dobrovolník, který pro Rýmu zůstal doma, což bylo znát na hlase, huhňal to, čemu se učil naspaměť, jak se mají na pevnostech přijímat členové císařského domu. Bylo slyšet jasně Sobald die höchste Herrschaft in der Nähe der Festung anlangt, ist das Geschütz auf allen Bastionen und Werken abzufeuern, der bei mit dem degen in der hand zu Pferde und reitet so dann vor. Držte tam hubu, zařval do chodby nadporučík. Vzdalte se ke všem čertům. Jestliže máte horečku, tak zůstaňte doma ležet. Bylo slyšet, jak se pilný jednoroční dobrovolník vzdaluje a jako tichá ozvěna znělo sem z konce chodby huhňání in dem Augenblicke, als der Kommandant salutiert, ist das Abfeuer des Geschützes zu wiederholen, welches bei dem Absteigen der höchsten Herrschaft zum dritten Male zu geschehen hat. A opět se dál nadporučík se Švejkem mlčky pozorovali, až konečně řekl nadporučík Lukáš s drsnou ironií. Pěkně vás vítám Švejku do českých Budějovic. Kdo má být oběšen, ten se neutopí. Už na vás vydali zatykač a zítra jste u regiment raportu. Já se s vámi jí zlobit nebudu. Natrápil jsem se s vámi dost a dost a moje trpělivost praskla. Když si pomyslím, že jsem mohl tak dlouho žít s takovým blbem jako vy, počal chodit po kanceláři. Ne, to je hrozné. Teď se divím, že jsem vás nezastřelil. Co by se mě stalo? Nic? byl bych osvobozen, chápete to? Poslušně hlásím, pane Oberleitnant, že to úplně chápu. Nezačínejte za švejku s těma vašima hovadinama, nebo se opravdu něco stane. Konečně vám zatneme žílu. Vy jste stupňoval svou pitomost do nekonečna, až to všechno katastrofálně prasklo. Nadporučík Lukáš zamnul si ruce. Už je s vámi švejku amen. Vrátil se ke svému stolu a napsal na kousek papíru několik řádků. Zavolal nahlídku před kanceláří a poručil jí, aby odvedli Švejka k profousovi a odevzdali mu ten lístek. Švejka odvedli přes nádvoří a nadporučík s netajenou radostí se díval, jak profous odmyká dveře s černožlutou tabulkou Regiments Arrest, jak Švejk mizí za těmi dveřmi a jak za chvíli vychází profous sám z těch dveří. Zaplať pán Bůh, pomyslil si hlasitě nadporučík. Už je tam. V tmavém prostoru lidomorny mariánských kasáren Švejka uvítal srdečně tlustý jednoroční dobrovolník, povalující se na slamníku. Byl jediným vězněm a nudil se sám již druhý den. Na Švejkovu otázku, proč tam sedí, odpověděl, že pro maličkost. Napohlavkoval omylem jednomu poručíkovi od Dělostřelectva v noci na náměstí v Podloubí v opilém stavu. Vlastně ani nenapohlavkoval, srazil mu jenom čepici z hlavy. Stalo se to tak, že ten poručík od Dělostřelectva stál v noci pod Podloubím a patrně čekal na nějakou prostitutku. Byl obrácen k němu zády a jednoročnímu dobrovolníkovi připadal, jako by to byl jeden jeho známý jednoročák, materna František. Ten je právě takové škvrně, vyprávěl Švejkovi. A tak jsem se pěkně ze zadu přiblížil ozhodil zhodil jsem mu čepici a řekl jsem, servus Franci. No ten chlap blbá hned začal pískat na patrolu a tam mě odvedla. Může být, připouštěl jednoroční dobrovolník, že při té tahanici padlo pár pohlavků, ale to myslím na věci nic nemění, poněvadž je to vyložený omyl. On sám přiznává, že jsem řekl Servus Franci, no jeho křestní jméno je Anton. To je úplně jasné. Mně snad může škodit jenom to, že jsem utekl ze nemocnice, no jestli to praskne s tím krankenbůchem. Když jsem totiž narukoval, vypravoval dál, tak jsem si předně najal pokoj ve městě a snažil jsem se zaopatřit revmatismus. Třikrát za sebou jsem se namazal a pak jsem si lehl za město do příkopu, když pršelo a zúl jsem si boty. Nepomáhalo to. Tak jsem se v zimě v noci koupal v malši celý týden a docílil jsem pravý opak. Kamaráde, já jsem se ti tak otužil, že jsem vydržel ležet ve sněhu na dvoře domu, kde jsem bydlil celou noc a nohy jsem měl ráno, když mě domácí lidé probudili tak teplé, jako kdybych nosil papuče. Hm. Kdybych byl aspoň dostal angínu, ale ono pořád nic nepřicházelo. Ba ani tu pitomou kapavku jsem nemohl dostat. Denně jsem chodil do Port Arturu, někteří kolegové už dostali zánět varlat, řezali jim pauchy a já jsem byl pořád imuní. Smůla, kamaráde, nekřesťanská. Až jsem se ti jednou u růže seznámil s jedním invalidou z hluboké. Ten mě řekl, abych jednou v neděli k němu přišel na návštěvu a na druhý den, že budu mít nohy jako konve. Měl doma tu jehlu i stříkačku a já jsem opravdu sotva došel z hluboké domů neoklamala mě ta zlatá duše. Tak jsem konečně přece měl svůj svalový revmatismus. Hned do nemocnice a už bylo hej. A potom se na mě ještě štěstí usmálo po druhé. Do Budějovic byl přeložen můj pošvagřenec, doktor Masák ze Žižkova. A tomu mohu děkovat, že jsem se tak dlouho v nemocnici udržel. Byl by to se mnou dotáhl až k supravizitě, když jsem to ale skazil tím nešťastným krankem bůchem. Myšlenka to byla dobrá, znamenitá. Opatřil jsem si velkou knihu, nalepil na ní štítek a na ten jsem namaloval bůh des 91 Rek. Rubriky a všechno bylo v pořádku. Zapisoval jsem tam fingovaná jména, stupně horečky, nemoci a každý den od půl dne po vizitě šel jsem drze s knihou pod paždí do města. Ve vratech drželi vartu landveráci, takže i z té strany byl jsem úplně zabezpečen ukážu jim knihu a oni mě ještě zasalutovali. Pak šel jsem k jednomu známému úředníkovi odberního úřadu, tam jsem se převlékl do civilu a šel jsem do hospody, kde jsme vedli ve známé společnosti různé velezrádné řeči. Potom už jsem byl tak drzý, že jsem se ani do civilu nepřevlékal a chodil v uniformě po hospodách a po městě. Vracel jsem se na svou postel do nemocnice až kránu a když mě v noci zastavila patrola, Ukázal jsem jí na svůj kránkem Bůh 91. regimentu a více mě nikdo na nic neptal. Ve vratech nemocnice opět mlčky ukázal jsem na knihu a nějak jsem se vždy do postele dostal. Tak stoupala moje drzost, že jsem myslel, že mě nikdo nemůže nic udělat, až došlo k osudnému omylu v noci na náměstí pod podloubím k omilu, který jasně dokázal, že všechny stromy nerostou do nebe, kamaráde. Pícha předchází pád, všechna sláva polní tráva, i karus si spálil křídla. Člověk by chtěl být gigantem a je hovno, kamaráde. Nevěřit náhodě a fackovat se ráno i večer s připomenutím, že opatrnosti nikdy nezbývá a co je příliš moc, že škodí. Po bakchanálích a orgiích dostaví se vždy morální kocovina. To je zákon přírody, milí příteli. Když povážím, že jsem si skazil supravizitu, superarbitraci, že jsem mohl být Felddienst unfähig, taková ohromná protekce, mohl jsem se válet někde v kanceláři na doplňovacím velitelství, ale má neopatrnost mě podrazila nohy. Svou spověď zakončil jednoroční dobrovolník slavnostně. Došlo i na Kartágo. Z Ninive udělali zříceniny, milí příteli, ale hlavu vzhůru. Ať si nemyslí, že když mě pošlou na frontu, že dám jednu ránu. Regiments report, vyloučení ze školy, a žije CK kreténismus. Budu já jim dřepět ve škole a skládat zkoušky. Kadet Fenrich Leitnant Oberleitnant naserujím, oficír z šule. Behandlung je na šile derzelben, welche einen jargang repetieren müssen, vojenská paralýza. Nosí se kvér na levém nebo na pravém rámení. Kolik má kapral vězdíček? Evidence haltung militär rezervmana. Himmlergot není co kouřit, kamaráde. Nechcete, abych vás naučil plivat na strop? Podívejte se, to se dělá takhle. Myslete si přitom něco a vaše přání se splní. Jestli rád pijete pivo, mohu vám doporučit i výbornou vodu tamhle večbáně. Máte-li hlad a chcete-li chutně pojíst, doporučuji vám měšťanskou besedu. Mohu vám též rekomendovat, abyste psal z dlouhé chvíle básně. Já již zde složil epopej. Je profouz doma. On spí hochu klidně zde armády je těžiště, než nový Befel přijde opět z Vídně, že ztraceno je celé bojiště. Tu proti nepřítele v pádu, on spryčen staví barikádu, z úst mu při té práci splyne, když se mu to podaří, říš rakouská nezahyne. Sláva vlasti císaři. Vidíte, kamaráde pokračoval tlustý jednoroční dobrovolník. Pak ať někdo řekne, že mizí mezi lidem úcta k našemu milému mocnářství. Uvězněný muž, který nemá co kouřit, a na kterého čeká regiments raport, podává nejkrásnější příklad příchylnosti k trůnu. Skládá ve svých písních hold své širší vlasti, ohrožené ze všech stran výpraskem. Je zbaven svobody, ale z jeho úst plynou verše neochvějné oddanosti. Moriturite salutant, César. Mrtví tě pozdravují, císaři. Ale profous je pacholek. Máš to pěknou čelátku ve svých službách. Předevčírem dal jsem mu pět korun, aby mě koupil cigarety a on chlap mizerná dnes ráno řekl, že se zde nesmí kouřit, že by z toho měl oplétání a těch pět korun, že mě vrátí, až bude lénung. Ano, kamaráde, nevěřím dnes ničemu. Nejlepší hesla jsou zvrácena. Vězně okrádati. A ten chlap si ještě ke všemu celý den zpívá. Voman zingt, dalek kdych zicha nída, bez lojte háben kaj nelída. Ničema, uličník, padouch, zrádce. Jednoroční dobrovolník dal nyní Švejkovi otázku o jeho vině. Hledal regiment, řekl. No to je pěkná túra. Tábor, Milevsko, Květov, Vráš, Malčín, Čížová, Sedlec, Horažďovice, Radomyšl, Putím, Štěkno, Strakonice, Voliň, Dub, Vodňany, Protivín, Putím, Písek, Budějovice. Trnitá cesta. I vy zítra k regiment z raportu, bratře, na popravišti se tedy sejdeme. To zas má náš obrst šrédr pěknou radost. Nedovedete si ani představit, jak na něho účinkují plukovní aféry. Lítá po dvoře jako pominutý hafan a vysunuje jazyk jako mrcha kobila. A ty jeho řeči, napomínání a jak přitom plivá kolem sebe jako uslintaný velblout, a ta jeho řeč nemá konce a vyčekáte, že co nejdřív musí spadnout celé mariánské kasárny. Já ho znám dobře, poněvadž již jednou jsem byl u takového regiment raportu. Narukoval jsem ve vysokých botách a na hlavě jsem měl cylindr. No a poněvadž mě krejčí včas nedodal uniformu, tak jsem přišel za školou jednoročáků na cvičiště i ve vysokých botách i v cylindru a postavil jsem se do řady a s nimi na levém flanku. Oberst Šrédr přijel na mě přímo na koni a div mě nepovalil na zem. Don Veta, Zařval, až to bylo slyšet jistě na šumavě. Was machen Sie hier, jazí Sie civilist! Odpověděl jsem mu slušně, že jsem jednoroční dobrovolník a že se zúčastňují cvičení. A to jste měl vidět. Řečnil půl hodiny a teprve potom si všiml, že salutuji v cylindru. To už zvolal jen, že zítra má mít k Regiments raportu a hnal to na koni ze vzteku až půh ví kam jako divoký jezdec a zas opět na novo řval, zuřil, byl se v prsa a poručil mě okamžitě ze cvičiště odstranit a dát na hauptvachu. Při s raportu mě napařil kasárníka na 14 dní, dal mě oblézt do nemožných hadrů ze skladiště, hrozil mě odpáráním štrávků. Jednoroční dobrovolník, blbl ten pitomec obrst na hlas, je co si vznešeného. Jsou to embrya slávy, vojenské hodnosti, hrdinové. Jednoroční dobrovolník Voltát, býv po odbité zkoušce povýšen na kaprála, dobrovolně přihlásil se na frontu a zajal patnáct nepřátel a při odevzdávání jich byl roztržen granátem. Za pět minut došel pak rozkaz, že jednoroční dobrovolník Voltát je povýšen na kadeta. I vás by čekala taková skvělá budoucnost, postup, vyznamenání. Vaše jméno bylo by zaneseno do zlaté knihy pluku. Jednoroční dobrovolník si odplivl. <těk> Vidíte, kamaráde, jaká hovada rodí se pod sluncem. Vykašlu se jim na jednoročácké štrávky i na všechna privilegia. Vy, jednoroční dobrovolníku, jste dobytek. Jak to zní pěkně, jste dobytek a ne z prosté si dobytek. A po smrti dostanete signum laudis nebo velkou stříbrnou medaili. CK dodavatelé mrtvol s hvězdičkami i bez hvězdiček. Oč je šťastnější každý vůl, toho zabijou na porážce a netahají ho předtím na execírák a na feldšísen. Tlustý jednoroční dobrovolník převalil se na druhý slamník a pokračoval. To je jisté, že tohle musí jednou všechno prasknout a že to nemůže trvat věčně. Zkuste pumpovat slávu do prasetem, tak vám nakonec přece jen vybouchne. Kdybych jel na frontu, tak bych napsal na ešalon Lidskými hnáty zúrodníme lán. Acht pfede ode acht und vierzig mann. Otevřeli se dveře a objevil se profous, přináše je čtvrt porce komisárku pro oba a čerstvou vodu. Aniž by vstal ze slavníku, oslovil jednoroční dobrovolník profousa touto řečí. Jak je to vznešené a krásné vězně navštěvovati svatá Aneško 91. regimentu. Buď vítán anděli dobročinnosti, jehož srdce jest naplněno soucitem si obtěžkán koší jídel a nápojů, aby zmírnil naše hoře. Nikdy ti nezapomeneme prokázaného nám dobrodění, si zářící zjev v temném našem vězení. V portu vám přejdou žerty, bručel profous. Jen se neštěť křečku, odpovídal spričný jednoroční dobrovolník. Řekni nám raději, jak bys to udělal, kdybys měl zavřít deset jednoročáků. No nedívej se tak hloupě klíčníků mariánských kasáren. Zavřel by si jich dvacet a deset pustil, sisle. Ježíš Maria, já být ministrem vojenství, ty bys měl u mě v vojnu. Znáš poučku, že úhel dopadu rovná se úhlu odrazu? O jednotě jen prosím, naznač a dej mě pevný bod ve vesmíru a vyzdvihnu celou zem i s tebou nádivo. Profous vyvalil oči, otřásl se a práskl dveřmi vzájemně podporující se spolek na odstranění profousů, řekl jednoroční dobrovolník, rozděluje spravedlivě porci chleba na dvě části. Podle paragrafu 16. vězeňského řádu mají vězňové v kasárnách až do rozsudku opatření býti mináží vojenskou, ale zde panuje zákon prérie, kdo to vězňům dřív sežere. Seděli se švejkem napříčně a hryzli komisárek. Na Profousově nejlepší vidět, pokračoval ve svých úvahách jednoroční dobrovolník, jak vojna ze člověka. Jistě, že náš Profous, než nastoupil službu vojenskou, byl mladý muž s ideály, plavovlasý cherubín, něžný a citlivý ke každému, obhájce nešťastných, kterých se zastával vždy při rvačkách oholku na posvícení v rodném kraji. Není pochyby, že si ho všichni vážili, ale dnes... Můj bože, jak bych mu rád dal přes hubu, otloukl mu hlavu opryčnu, zhodil ho po hlavě do latríny. I to je, příteli, důkaz naprostého zesurovění mysli při vojenském řemesle. Dal se do zpěvu. Nebála se ani čerta, v tom jí potkal kanonýr. Milí příteli, vykládal dál, pozorujeme-li to všechno v měřítku naší milé monarchie, Dospíváme neodvolatelně k tomu závěru, že je to s ní právě tak, jako se strýcem Puškina, o kterém ten napsal, že nezbývá jen, poněvadž strýce chcí plotina, vzdychat i myslet pro sebe, kdy pak čert vezme tebe. Ozvalo se opět zarachocení klíče ve dveřích a Profous na chodbě rozsvěcoval petrolejovou lampičku. – Paprsek světla v temnotě! – křičel jednoroční dobrovolník. – Osvěta vniká do armády! – Dobrou noc, pane profouse, pozdravujte všechny šarže a ať se vám zdá něco hezkého. Třeba s o tom, že jste mě už vrátil těch pět korun, které jsem vám dal na zakoupení cigaret a které jste propil na mé zdraví, zpěte sladce netvore. Bylo slyšet, jak profous bručí něco o zítřejším regiment raportu. Opět sami, řekl jednoroční dobrovolník. Věnuji nyní chvíle před spaním výkladu a přednášce o tom, jak se každodenně rozšiřují zoologické vědomosti šarží i důstojníků. Vytřískat nový válečný živý materiál a vojensky uvědomělá sousta projícných děl, k tomu je třeba důkladných studií přírodopisu, nebo knihy Zdroje hospodářského blahobytu, vydané u kočího, kde vyskytuje se na každé stránce slovo dobytek, prase, svině. Poslední dobou vidíme však, že naše pokročilé vojenské kruhy zavádějí nová pojmenování nováčků. U jedenácté kompanie kaprál Althoff používá slova engadinská koza, svobodník Miller, německý učitel z Kašperských hor, nazývá nováčky českými smraďochy, šikovatel Zondenuma volskou žábou, jorkširským kancem a slibuje přitom, že každého rekruta vydělá. Činí tak přitom s takovou odbornou znalostí, jako by pocházel z rodiny vycpavačů zvířat. Všichni vojenští představení snaží se tak vštípit lásku k vlasti s vláštními pomůckami, jako je hřev a tanec kolem rekrutů, válečný ryk připomínající divochy v Africe, připravující se ke stažení nevinné antilopy nebo k pečení kýty z misionáře, připraveného ke snědění. Němců se to ovšem netýká jestli šikovatel Zondenuma mluví co si o zaubandě, přidá vždy k tomu rychle dýče chyše, aby se Němci neurazili a nevztahovali to na sebe. Přitom všechny šarže u 11. kompanie koulí očima jako ubohý pes, který z hltavosti spolkne houbu namočenou v oleji a nemůže ji dostat z krku. Jednou jsem slyšel rozhovor svobodníka Millera s kaprálem Aldhofem, týkající se dalšího postupu při výcviku domobranců. V tomto rozhovoru vynikala slova jako Ein paar Feigen. Myslel jsem původně, že došlo mezi nimi k něčemu, že se trhá německá vojenská jednota, ale zmílil jsem se znamenitě. Jednalo se opravdu jen o vojáky. Když takové české prase poučoval rozšafně kaprál Aldhov, nenaučí se ani po třiceti nýde stát rovně jako svíčka, nestačí mu jen dát pár přes hubu. Rejpni ho pěkně jednou rukou pěstí do břicha a druhou naraž mu čepici přes uši a řekni két ojch. A jak se otočí, tak ho kopni do zadnice a uvidíš, jak se bude štrekovat a jak se bude Fénrich Daurling smát. Nyní vám, kamaráde, musím něco říct o Daurlingovi, pokračoval jednoroční dobrovolník. O něm si vypravují rekruti u 11. kompanie tak, jako nějaká opuštěná babička na farmě v blízkosti mexických hranic bájí o nějakém slavném mexickém banditovi. Daurling má pověst Lidožrouta, antropofága z australských kmenů, kteří požírají příslušníky druhých kmenů, pačích jim do rukou. Jeho životní dráha je skvělá. Za nedlouho po narození upadla s ním chůva a malý Konrád Daurling uhodil se do hlavičky, takže ještě dnes je vidět na jeho hlavě takovou sploštělost, jako kdyby kometa narazila na severní točnu. Všichni pochybovali, že z něho něco může být, jestli vydrží to otřesení mozku. Jen jeho otec plukovník nestrácel naděje a tvrdil, že mu to nemůže nijak vadit, poněvadž, jak se samo sebou rozumí, mladý Daurling až povyroste věnuje se vojenskému povolání. Mladý Daurling po hrozném zápase s čtyřmi třídami nižší reálky, které vystudoval soukromně, přičemž předčasně zešedivěl a zblbl jeho domácí učitel a druhý chtěl skočit v zoufalství ze svatoštěpánské věže ve Vídni, přišel do Hainburské kadetní školy. V kadetce se nikdy nedbalo na předběžné vzdělání, neboť to většinou nehodí se pro rakouské aktivní důstojníky. Vojenský ideál spatřoval se jedině ve hraní na vojáčky. Vzdělanost působí na zušlechtění duše a toho se na vojně nemůže potřebovat. Čím hrubší důstojnictvo, tím lepší. Žák kadetky Daurling nevynikal ani v těch předmětech, které každý jakž takž ovládal. I v kadetce bylo znát stopy toho, že si Daurling v mládí narazil hlavičku. Jeho odpovědi při zkouškách jasně hovořili o tom neštěstí a vynikali takovou pitomostí a byli považovány přímo za klasické pro svou hlubokou pitomost a popletenost, že profesoři kadetky jinak ho nenazývali než unzebráve trotl. Jeho hloupost byla tak osoňující, že byla největší naděje, že snad po několika desetiletích dostane se do Tereziánské vojenské akademie či do ministerstva vojenství. Když vypukla válka a všechny mladičké kadetíky udělali Fénrichy, dostal se do arechu heinburských povýšenců i Konrád Daurling a tak se dostal k 91. regimentu. Jednoroční dobrovolník si oddechl a vypravoval dál. Vyšla nákladem ministerstva vojenství kniha Drill ODR er Cihung, ze které vyčetl Daurling, že na vojáky patří hrůza. Podle stupňů hrůzy má též výcvik úspěch. A v této své práci měl vždy úspěch. Vojáci, aby nemuseli slyšet jeho řvaní, hlásili se v celých cukách k marodvizitě, což však nebylo korunováno úspěchem. Kdo se hlásil Marod, dostal tři dny fršerft. Ostatně vy víte, co to je fršerf? Honí vás na cvičišti po celý den a na noc vás ještě zavřou. Tak se stalo, že u kumpanie Daurlinga nebylo Marodů. Kumpaný marodi seděli v díře. Daurling stále zachovává na cvičišti onen nenucený kasárenský tón, začínající slovem svině a končící podivnou zoologickou záhadou svinským psem. Přitom je velice liberální. On ponechává vojákům svobodu rozhodnutí. Říká, co chceš slone, pár nosu nebo tři dny fršerft. Vybral-li si někdo Fršerft, dostal k tomu přece jen dvě rány do nosu, k čemuž Daurling přidává toto vysvětlení. Ty zbabělče, ty se bojíš o svůj rypák a co budeš dělat potom, až spustí těžká artilérie? Jednou, když rozbil oko jednomu rekrutovi, vyjádřil se P. Was für mit einem Kerl muss so wie so krepieren. To říkal též polní maršálek Konrád z Hötzendorfu, dý soldáten Misen Zoviso so Krepíren. Oblíbeným a působivým prostředkem Daurlingovým je, že svolává české mužstvo svou přednáškou, ve které mluví o vojenských úkolech Rakouska, přičemž vysvětluje všeobecné zásady vojenské výchovy od španglí až po pověšení a zastřelení. Na začátku zimy, než jsem šel do nemocnice, cvičili jsme na cvičišti vedle jedenácté kumpanie a když byl rast, měl Daurling řeč ke svým českým rekrutům. Já vím, začal, že jste lumpové a že je vám třeba vytlouct z hlavy všechno bláznovství. S češtinou se nedostanete ani pod šibenici. Náš nejvyšší vojenský pán je taky Němec. Posloucháte? him laudon nída. On dělá všechno nýda. A jak tak leží na zemi, chodí před nimi Daurling a řeční. Nýda zůstane nýda, i kdybyste se bando v tom blátě rozkrájeli. Nýda bylo už ve Starém Římě. Tenkrát už museli všichni rukovat od 17 do 60 let a sloužilo se 30 let v poli a neváleli se jako prasata v kasárnách. Byla tenkrát taky jednotná armádní řeč a velení. To by se na to byli páni římští důstojníci podívali, aby mužstvo mluvilo etrůryš. Já také chci, abyste všichni odpovídali německy a ne tou vaší patlaninou. Vidíte, jak se vám to pěkně leží v blátě. A teď si pomyslete, že by se někomu z vás nechtělo dál ležet a že by vstal. Co bych udělal? Roztrh bych mu hubu až po uši poněvadž jest to porušení subordinace, vzpoura, sprotivení, provinění proti povinnostem řádného vojáka, porušení řádu a kázně, opovrhnutí služebními předpisy vůbec, z čehož vyplývá, že na takového chlapa čeká provaz a verwirkung des anspruches auf die Achtung der Standesgenossen. Jednoroční dobrovolník se zamlčel a pak pokračoval, když si patrně v přestávce rozvrhl téma líčení poměrů v kasárnách. To bylo za hejtmana Adamičky, to byl člověk úplně apatický. Když seděl v kanceláři, tu se obyčejně díval do prázdna jako tichý blázen a měl takový výraz, jako by chtěl říct, sežerte si mě mouchy. Při batalion raportu Bůh ví, na co myslel. Jednou se hlásil k batalion z raportu voják od 11. kompanie se stížností, že ho nazval Fénrich Daurling na ulici Večer českým prasetem. Byl to v civilu knihař, uvědomělý národní dělník. Tak se tedy věci mají, řekl hejtman Adamička tiše, neboť on mluvil vždy velice tiše. To vám řekl Večer na ulici. Třeba zjistiti, Zdali jste měl dovoleno víc kasáren, abtréten. Za nějaký čas dal si hejtman Adamička zavolat podavatele stížnosti. Je zjištěno, řekl opět tak tiše, že jste měl povolení vzdálit se ten den z kasáren do deseti hodin večer a proto nebudete potrestán, abtréten. O tom hejtmanovi Adamičkovi se pak říkalo, že má smysl pro spravedlnost, milí kamaráde. Tak ho poslali do pole a na místě něho přišel sem major Wenzel. A to byl čertův syn, pokud se týkalo národnostních štvanic. A ten zatěl tipec Fenrichovi Daurlingovi. Major Wenzel má za manželku Češku a má největší strach z národnostních sporů když před lety sloužil jako hejtman v Kutné hoře, vynadal jednou v opilosti v jednom hotelu vrchnímu, že je česká pakáž. Upozorňuju při tom, že ve společnosti mluvil major Vensel výhradně česky, stejně jako ve své domácnosti, a že jeho synové studují česky. Slovo padlo a už to bylo v místních novinách a nějaký poslanec interpeloval chování hejtmana Vensla v hotelu ve vídeňském parlamentě měl z toho Vensl velké nepříjemnosti, poněvadž to bylo právě v době povolení vojenské předlohy parlamentem a teď jim do toho vleze takový ožralý hejtman Vensl z Kutné hory. Potom hejtman Vensl dozvěděl se, že tohle všechno mu nadrobil kadet Stelfertréter z jednoročních dobrovolníků, Zítko, tento dal o něm do novin, neboť mezi ním a hejtmanem Venslem panovalo nepřátelství od té doby, kdy Zítko v jedné společnosti u přítomnosti hejtmana Vensla dal se do uvažování, že stačí poohlédnout se po boží přírodě, pozorovat, jak mračna zakrývají horizont, jak na obzoru vysoko se tyčí hory a jak řve vodopád v lesích, jak ptáci zpívají. Stačí, povídal kadet Štelfrtréter Zítko, zamyslit se nad tím, co je každý hejtman proti velebné přírodě. Stejná nula jako každý kadet Štelfrtréter. Poněvadž všichni vojenští páni byli tenkrát namazaní, chtěl hejtman Wenzel nešťastného filozofa Zítka zmlátit jako koně a nepřátelství toto se stupňovalo a hejtman sekíroval Zítka kde mohl tím víc, Poněvadž výrok kadet Štelfrtrétra Zítka stal se pořekadlem. Co je hejtman Vencel proti velebné přírodě? To znali po celé Kutné hoře. Já ho lumpa doženu k sebevraždě, říkal hejtman Vencel, ale Zítko šel do civilu a studoval dál filozofii. Od té doby trvá zběsilost majora Vencela proti mladým důstojníkům. Ani poručík není jistý před jeho řáděním a zuřením o kadetech a praporčících ani nemluvě. Rozmačkám je jako štěnice, říká major Vencel, a běda tomu Fénrichovi, který někoho pro nějakou malichernost by hnal před batalion s raport. Pro majora Vensla je směrodatným jenom velké a hrozné provinění, jako když někdo usne u prachárny na vartě, nebo když vyvede něco ještě hroznějšího, když například přelézá voják v noci zeď mariánských kasáren a usne nahoře na zdi, dá se chytit landveráckou nebo dělostřeleckou patrolou v noci, on zkrátka provede tak strašné věci, že dělá hambu regimentu. Pro Krista pána, slyšel jsem ho jednou hulákat na chodbě, tak už ho po třetí chytla landverácká patrola. Hned ho bestý dejte do díry a chlap musí od regimentu pryč, někam ku trénu, aby vozil hnůj a ani se s nimi nesepral. To nejsou vojáci, ale metaři. Žrát mu dejte až pozítří, vemte mu slavník a strčte ho do Ainslíku a žádnou deku Drnorisovi. Nyní si představte, příteli, že i hned po jeho příchodu sem ten pitomý Fenrich Daurling hnal před batalion raport jednoho muže, že prý ho ten zúmyslně nepozdravil, když Dauring jel přes náměstí ve Fiakru v neděli od půl dne s nějakou slečinkou. Tenkrát při batalion s raportu, jak vyprávěli šarže, bylo boží dopuštění. Šikovatel batalionní kanceláře utekl až k chodbě s Lejstrama a major Vensl řval na Daurlinga. Já si to vyprošuji, himl, donr, vetr, já si to zakazuji. Víte, pane Fénrich, co to je batalionsraport? raport není žádný Schweinfest. Jak mohl vás vidět, když jste ujížděl po náměstí? Nevíte, že jste sám je učil, že vzdává se čest šaržím, s kterými se setkáváme. A to neznamená, že má voják se točit jako vrána, aby našel pana Fenricha, projíždějícího se přes náměstí. Mlčte, prosím vás. Batalions raport je zřízení velice vážné. Jestli voják vám již tvrdil, že vás neviděl, poněvadž právě na korze vzdával čest mně, obrácen ke mně, rozumíte, k majoru Venslovi, a že nemohl se dívat dozadu na fiakr, který vás vezl, myslím, že se tomu musí věřit. Příště prosím neobtěžovat mě s takovými maličkostmi. Od té doby Daurling se změnil. Jednoroční dobrovolník zjívl, Musíme se vyspat na regiments raport. Chtěl jsem vám jenom částečně říct, jak to asi u regimentu vypadá. Plukovník Šrédr nemá rád majora Vensla, Je to vůbec divný pavouk. Hejtman Sagner, který má na starosti školu jednoročních dobrovolníků, vidí v Šrédrovi pravý typ vojáka, ačkoliv plukovník Šrédr nebojí se ničeho tak jako toho, kdyby měl jít do pole. Sagner je chlap všemi mastmi mazaný a stejně jako šrédr nemá rád rezervní důstojníky. Říká o nich, že jsou to civilní smradi. Na jednoročáky dívá se jako na divoká zvířata, ze kterých je třeba udělat vojenské stroje, přišít jim hvězdičky a poslat na frontu, aby je vybili místo ušlechtilých aktivních důstojníků, které třeba zachovat na plemeno. Vůbec, řekl jednoroční dobrovolník, ukrývaje se pod deku. Všechno v armádě smrdí hnilobou. Teď se ještě vyjevené masy nevzpamatovaly. S vypoulenýma očima jdou se dát rosekat na nudle a potom, když ho trefí kulička, zašeptá jen maminko. Neexistují hrdinové, ale jatečný dobytek a řezníci v generálních štábech. A nakonec se jim to všechno vzbouří a to bude pěkná mela. Ať žije armáda. Dobrou noc. Jednoroční dobrovolník utichl a pak počal sebou vrtět pod dekou a otázal se. Spíte, kamaráde? Nespím, odpověděl Švejk na druhém kavalci. Přemýšlím. O čem přemýšlíte, kamaráde? o velké stříbrné medaili za udatnost, kterou dostal jeden truhlář z Vávrovy ulice na Královských vinohradech nějaké mlíčko, poněvadž byl první, kterému u jeho regimentu utrh na začátku války granát nohu. Dostal umělou nohu a počal se všude chvástat se svou medailí a že je vůbec první a nejprvnější mrzák od regimentu za války. Jednou přišel do Apola na Vinohradech a tam se dostal do sporu s řezníky z porážky, kteří mu nakonec utrhli umělou nohu a praštili ho s ní přes hlavu. Ten, co mu ji utrh, nevěděl, že to je umělá noha a tak z toho leknutí omdlel. Na strážnici za Mlíčkovi nohu přidělali, ale od té doby dostal Mlíčko zlost na svou velkou stříbrnou medaili za udatnost a šel zastavit do zastavárny a tam ho zadrželi i s medailí. Měl z toho oplétání a je nějaký takový zvláštní čestný soud pro válečné invalidy a ten ho odsoudil k tomu, že mu vzali tu stříbrnou medaili a pak ho odsoudili ještě k ztrátě nohy. Jak to? No náramně prostě. Přišla jednoho dne k němu komise a oznámila mu, že není hoden nosit umělou nohu, no tak mu ji odepnuli a odnesli. A nebo, pokračoval Švejk, taky je náramná legrace, když pozůstalí po někom, který pad ve válce, dostanou najednou takovou medaili s přípisem, že se jim ta medaile propůjčuje, aby ji někam pověsili na význačné místo. V Božetěchově ulici na Vyšehradě jeden rozzuřený otec, který myslel, že si z něho úřady dělají legraci, pověsil tu medaili na záchod a jeden policajt, který s ním měl na Pavlači ten záchod společnej, udal ho pro velezrádu a tak si to ten chudák odskákal. Z toho vyplývá, řekl jednoroční dobrovolník, že všechna sláva polní tráva. Teď vydali ve Vídni zápisník jednoročního dobrovolníka a tam je tento úchvatný verš v českém překladě. Byl jednou jednoročák statný, ten za vlast krále svého pad. A příklad podal druhům zdatný, jak za vlast třeba bojovat. Hle, mrtvolu již na lafetě nesou, na prsa hejtman dal mu řád, modlit by tiché, ku nebi se vznesou, za toho, který za vlast pad. Tak mně připadá, řekl jednoroční dobrovolník po krátké pomlčce, že duch vojenský v nás upadá, Navrhují milí příteli, abychom v noční tmě v tichu našeho vězení si zaspívali o kanonírovi Jabůrkovi. To povznese vojenského ducha, ale musíme řvát, aby to bylo slyšet po celých mariánských kasárnách. Navrhuji proto, abychom se postavili ke dveřím. A z arestu ozval se za chvíli řev, až se na chodbě okna třásla a u kanónu stál a pořád ládo, ládo a u kanónu stál a pořád ládoval. Přiletěla koule prudce, utrhla mu obě ruce a von klidně stál a pořád ládo, ládo a u kanónu stál a pořád ládoval. Na nádvoří ozvaly se kroky a hlasy. To je profous, řekl jednoroční dobrovolník. Desním s ním Leitnant Pelikán, který má dnes službu. Je to rezervní důstojník, můj známý z české besedy. V civilu je matematikem v jedné pojišťovně. Od toho dostaneme cigarety. Řveme jen dál. A opět se ozvalo a u kanónu stál. Když se otevřely dveře, Profous, zřejmě rozčilený přítomností službu konajícího důstojníka, spustil ostře, zde není žádná menažérie. Pardon, odpověděl jednoroční dobrovolník. Zde je filiálka Rudolfína. Koncert ve prospěch uvězněných. Právě ukončeno první číslo programu Válečná symfonie. Nechte toho, řekl poručík pelikán na oko přísně. Myslím, že víte, že máte jít v 9 hodin ležet a netropit hluk. Vaše koncertní číslo je slyšet až na náměstí. Poslušně hlásím, pane Leitnant. Řekl jednoroční dobrovolník, že jsme se nepřipravili náležitě, a jestli nějaká disharmonie. Tohle dělá každý večer, snažil se popichovat na svého nepřítele Profous. Chová se vůbec strašně neinteligentně. Prosím, pane Leitnant, řekl jednoroční dobrovolník, chtěl bych s vámi mluvit mezi čtyřma očima, ať Profous počká za dveřmi. Když to bylo splněno, Jednoroční dobrovolník důvěrně řekl, tak vysyp cigarety, Franto. Sportky, a to jako Leitnant nemáš nic lepšího? Hmm, prozatím ti děkuji. Ještě sirky. Sportky, řekl po jeho odchodu jednoroční dobrovolník opovržlivě. I v nouzi má být člověk povznešen. Kuřte, kamaráde, na dobrou noc. Zítra nás čeká poslední soud. Jednoroční dobrovolník nežli usnul, neopomenul zaspívat, hory, doly a skály vysoké jsou moji přátelé, to nám nenavrátí, co jsme měli rádi, děvčátko rozmilé. Jestli jednoroční dobrovolník vyličoval plukovníka Šrédra jako netvora, byl na omilu, neboť plukovník Šréder měl částečný smysl pro spravedlnost, který jasně vystupoval po těch nocích, kdy plukovník Šrédr byl spokojen se společností, v jejímž středu trávil večery v hotelu. A nebyl-li spokojen? Zatímco jednoroční dobrovolník pronášel zdrcující kritiku poměrů v kasárnách, Plukovník Šrédr seděl v hotelu ve společnosti důstojníků a poslouchal, jak nadporučík Krečman, který se vrátil ze Srbska s bolavou nohou, trkla ho kráva, vypravoval, jak se díval od štábu, ku kterému byl přidělen, na útok na srbské pozice. Ano. Nyní vyletěli ze zákopů. Na celé délce dvou kilometrů lezou nyní přes drátěné překážky a vrhají se na nepřítele. Ruční granáty za pasem, masky, ručníci přes rameno, připraveni ku střelbě, připravení k úderu. Hvízdají kulky padne jeden voják, který vyskakuje ze zákopu, druhý padne na vyhozeném náspu, třetí padne po několika krocích, ale těla kamarádů ženou se dále ku předu a hurá, ku předu, do kouře a prachu. A nepřítel střílí ze všech stran, ze zákopů, z trichtýřů od granátů a míří na nás kulomety. Zaspadají vojáci. Švarm chce se dostat na nepřátelskou strojní pušku, padnou, ale kamarádi jsou již vpředu, hurá! padne jeden důstojník. Už není slyšet ručnice pěchoty, připravuje se něco hrozného. Zaspadne jeden celý švarm a je slyšet nepřátelské strojní pušky. ratatata, padne a je ja, odpuste, já už dál nemůžu, já jsem opilý. A důstojník s bolavou nohou se zamlčel a zůstal sedět tupě na židli. Plukovník Schrader se milostivě usmívá a poslouchá, jak naproti hejtman spíra, jako kdyby se chtěl hádat, tluče pěstí do stolu a opakuje něco, co nemá žádného významu a čemuž není naprosto rozumět, co to vlastně má znamenat a co chce tím říct. Uvažte prosím dobře, Máme ve zbrani rakouské zeměbranecké hulány, rakouské zeměbrance, bosenské myslivce, rakouské myslivce, rakouské pěšáky, uherské pěšáky, tyrolské císařské střelce, bosenské pěšáky, uherské pěší honvédy, uherské husary, zeměbranecké husary, jízdní myslivce, dragouny, hulány, dělostřelce, trén, sapéry, sanitu, námořníky, rozumíte? A Belgie? První a druhá výzva vojska tvoří operační armádu. Třetí výzva obstarává službu v zádech armády. Hejtman Spíra udeřil pěstí do stolu. Zeměbrana vykonává službu v zemi v čas míru. Jeden mladý důstojník vedle horlivě se snažil, aby přesvědčil plukovníka o své vojenské tvrdosti a velice hlasitě tvrdil k svému sousedovi, Tuberkulózní lidi se musí posílat na frontu. Udělá jim to dobře a pak je lepší, když padnou nemocní než zdraví. Plukovník se usmíval, ale náhle se zachmuřil a obraceje se na majora Vensla řekl Divím se, že se nám nadporučík Lukáš vyhýbá. Od té doby, co přijel, nepřišel ještě ani jednou mezi nás. On skládá básničky. Posměšně se ozval hejtman Sagner. Sotva přijel, tak se zamiloval do paní inženýrové Šrajtrové, s kterou se setkal v divadle. Plukovník se zachmuřeně podíval před sebe. Prý umí zpívat kuplety. Už v kadetce nás velice bavil kuplety, odpověděl hejtman Sagner, A anekdoty zná jedna radost, proč nejde mezi nás, nevím. Plukovník smutně potřásl hlavou. Dnes už není mezi námi to pravé kamarádství, Dřív pamatuji se, že každý z nás důstojníků snažil se v kasíně přispět něčím k zábavě. Jeden, pamatují se, nějaký nadporučík Dunkl, ten se svlékl do naha, lehl si na podlahu, zastrčil si do zadnice oca ze slanečka a představoval nám mořskou panu. Jiný zas poručík Schleisner uměl stříhat ušima a řičet jako hřebec, napodobovat mňoukání koček a bzučení čmeláka. Pamatuji se také na hejtmana Skodájího. Ten vždy, když jsme chtěli, přivedl do kasína holky, byly to tři sestry a měl je nacvičené jako psy. Postavil je na stůl a oni se začali před námi obnažovat do taktu. Měl takovou malou taktovku a všechna čest, kapelník byl znamenitý. Na co s nimi prováděl na pohovce, jednou dal přinést vanu s teplou vodou doprostřed místnosti a my jeden po druhém museli jsme se s těma holkama vykoupat a on nás vyfotografoval. Při této vzpomínce plukovník Šrédr se blaženě usmíval. O, jaké sásky jsme dělali ve vaně, pokračoval, mlaska je hnusně a vrtě sebou na židli, ale dnes, je to nějaká zábava, ani ten kupletista se neobjeví, ani pít dnes mladší důstojníci neumí. Není ještě 12 hodin a už je za stolem, jak vidíte, pět opilých. Byly časy, že jsme seděli dva dny a čím víc pili, tím byli střízlivějšími a lili jsme do sebe nepřetržitě pivo, víno, likéry. Dnes to není již ten pravý vojenský duch. Čert ví, co je toho příčinou. Žádný vtip, jen samé takové povídačky bez konce. Poslouchejte jen, jak tam dole u stolu mluví se o Americe. Od druhého konce stolu bylo slyšet čísi vážný hlas. Amerika se do války pouštět nemůže. Američani a angličani jsou na nůž. Amerika není na válku připravena. Plukovník Schrader vzdychl. Co je vanění rezervních důstojníků, ty nám byl čert dlužen, Takový člověk ještě včera psal někde v bance nebo dělal kornoutky a prodával koření, z kořici a leštidlo na boty, nebo vypravoval dětem ve škole, že hlad vyhání vlky z lesů, a dnes by se chtěl rovnat k aktivním důstojníkům všemu rozumět a do všeho strkat nos. A když máme u nás aktivní důstojníky, jako je nadporučík Lukáš, tu pan nadporučík mezi nás nejde. Plukovník Šrédr v mrzuté náladě odešel domů a když se ráno probudil, měl ještě horší náladu, poněvadž v novinách, které četl v posteli, několikrát našel větu ve zprávách z bojiště, že naše vojska byla odvedena na předem již připravené pozice. Byly to slavné dny rakouské armády, podobající se jako vejce vejci dnům u šabace. A pod tím dojmem Přikročil v 10 hodin ráno plukovník Šréder k tomu výkonu, který snad správně pojmenoval jednoroční dobrovolník posledním soudem. Švejk s jednoročním dobrovolníkem stáli na nádvoří a očekávali plukovníka. Byly zde šarže, službu konající důstojník, plukovní adjutant a šikovatel z plukovní kanceláře se spisy o provinilcích, na které čeká sekira spravedlnosti Regiments raport. Konečně se objevil zachmuřený plukovník v průvodu hejtmana Ságnera ze školy jednoročních dobrovolníků, nervózně sekaje bičíkem přes holínku svých vysokých bod. Přijav raport, Přešel několikrát za hrobového mlčení kolem Švejka a jednoročního dobrovolníka, kteří dělali rechts shout nebo links shout, podle toho, na kterém křídle se plukovník objevil. Činili to s neobyčejnou důkladností, že si mohli krky vykroutit, poněvadž to trvalo hezkou chvíli. Konečně se plukovník zastavil před jednoročním dobrovolníkem, který hlásil jednoroční dobrovolník vím! řekl stručně plukovník. Vyvrhel jednoročních dobrovolníků. Čím jste v civilu? Studující klasické filozofie, tedy ožralý inteligent. Pane hejtmane, zavolal na Ságnera, přiveďte sem celou školu jednoročních dobrovolníků. To se ví, hovořil dál k jednoročnímu dobrovolníkovi. Milost pán student klasické filozofie, s kterým se musí našinec špinit. Kelt to jsem věděl. Faldy na mantlu v nepořádku, jako kdyby šel od děvky nebo se válel v bordelu. Já vás, chlapečku, roznesu. Škola jednoročních dobrovolníků vstoupila na nádvoří. Do čtverce, rozkázal plukovník. Obklopili souzené i plukovníka úzkým čtvercem. Podívejte se na toho muže, říčel plukovník, ukazuje bičíkem na jednoročního dobrovolníka. Prochlastal vaši čest jednoročních dobrovolníků, ze kterých má se vychovat kádr řádných důstojníků, kteří by vedli mužstvo k slávě na poli bitevním. Ale kam by vedl on své mužstvo, tento ochlasta? Z hospody do hospody! Všechen vyfasovaný rumby mužstvu propil. Můžete říct něco na svou omluvu? Nemůžete. Podívejte se na něho ani na svou omluvu nemůže nic říct a v civilu studuje klasickou filozofii. Opravdu klasický případ. Plukovník pronesl poslední slova významně pomalu a odplivl si. Klasický filozof, který v opilosti sráží důstojníkům v noci čepice z hlavy. Menš! Ještě štěstí, že to byl jen takový důstojník od dělostřelectva. V tom posledním byla soustředěna všechna zášť 91. regimentu proti dělostřelectvu v Budějovicích. Běda dělostřelci, který padl v noci do rukou patroli od pluku a naopak. Zášť hrozná, nesmířitelná, vendeta, krevní msta, dědící se z ročníku na ročník, provázena na obou stranách tradičními historkami, jak buď infantéristi naházeli dělostřelce do Vltavy nebo opačně jak se seprali v Port Arturu, u Růže a v jiných četných zábavních místnostech jihočeské metropole. Nicméně, pokračoval plukovník, taková věc se musí bezpříkladně potrestat. Chlap musí být vyloučen ze školy jednoročních dobrovolníků, morálně zničen. Máme už dost takových inteligentů v armádě. Regiment z Šikovatel z plukovní kanceláře přistoupil vážně se spisy a tuškou. Panovalo ticho jako v soudní síni, kde soudí vraha a předseda soudu spustí poslyšte rozsudek. A právě takovým hlasem pronesl plukovník jednoroční dobrovolník Marek odsuzuje se. 21 dní fršerft a po odpikání trestu do kuchyně škrábat brambory. Obrace se ke škole jednoročních dobrovolníků, dal plukovník rozkaz k seřazení. Bylo slyšet, jak rychle se rozdělují do čtyř stupů a odcházejí, přičemž plukovník řekl k hejtmanovi Ságnerovi, že to neklape, aby s nimi na nádvoří od půl dne opakoval kroky. To musí hřmít, pane hejtmane. A ještě něco, málem bych byl zapomněl. Řekněte jim, že celá škola jednoročních dobrovolníků má po pět dní kasárníka, aby nikdy nezapomněli na svého bývalého kolegu, toho Lumpa Marka. A Lump Marek stál vedle Švejka a tvářil se úplně spokojeně. Lépe to už s ním dopadnout nemohlo. Je rozhodně lepší škrábat v kuchyni brambory, modelovat blbouny a obírat žebro, než řvát s plnými kaťaty pod uragáním ohněm nepřítele Einzeln abfallen, bajonet auf! Vrátiv se od hejtmana ságnera, plukovník Šrédr zastavil se před čvejkem a podíval se na něho pozorně. Švejkovu figuru v ten okamžik reprezentoval jeho plný, usměvavý obličej, zakrojený velkýma ušima, vyčuhujícíma pod naraženou vojenskou čepicí. Celek dělal výraz naprostého bezpečí a neznalosti nějakého provinění. Jeho oči se ptali, provedl jsem prosím něco. Jeho oči mluvili, mohu já prosím za něco a plukovník zhrnul svá pozorování v otázku, kterou dal šikovateli z plukovní kanceláře. Blb! A tu uviděl plukovník, jak ústa toho dobráckého obličeje před ním se otvírají. Poslušně hlásím, pane Oberst, blb, odpověděl za šikovatele Švejk. Plukovník Šrédr kývl adjutantovi a odešel s ním stranou. Pak zavolali šikovatele a prohlíželi materiál o Švejkovi. Oho, řekl plukovník Šréder, to je tedy ten sluha nadporučíka Lukáše, který se mu dle jeho raportu ztratil v táboře. Myslím, že páni důstojníci mají si sami vychovávat své sluhy. Když už si pan nadporučík Lukáš vybral takového notorického blba za sluhu, ať se s ním trápí sám. Má na to dost volného času, když nikam nechodí že jste ho také nikdy neviděl v naší společnosti, no tak vidíte. Má tedy dost času, aby si mohl svého sluhu vycepovat. Plukovník Šrédr přistoupil k Švejkovi a dívaje se na jeho dobrácký obličej řekl, pitomý dobytku máte tři dny fršerft a až si to odbudete, hlaste se u nadporučíka Lukáše. Tak se opět setkal Švejk s jednoročním dobrovolníkem v plukovním arestě, a nadporučík Lukáš se mohl velice potěšit, když si ho dal plukovník Šrédr k sobě zavolat, aby mu řekl Pane nadporučíku, asi před týdnem po svém příjezdu k pluku podal jste mě raport o přidělení sluhy, poněvadž se vám váš sluha ztratil na nádraží v táboře. Poněvadž se vrátil. Pane plukovníku, prosebně ozval se nadporučík Lukáš. Rozhodl jsem se, s důrazem pokračoval plukovník, posadit ho na tři dny a pak ho zase pošlu k vám. Nadporučík Lukáš zdrceně se vypotácel z plukovníkovi kanceláře. Během těch tří dnů, které strávil Švejk ve společnosti jednoročního dobrovolníka Marka, bavil se velice dobře. Každého večera oba pořádali na pryčnách vlastenecké projevy večer z arestu ozývalo se vždy Zachovej nám hospodine a princ Eugen der Edlerita. Rita. Přespívali též celou řadu vojenských písniček a když přicházíval Profous, znělo mu na uvítanou Ten náš starý Profous, ten nesmí zemříti. Proto ho si musí čert z pekla přijíti. Přijde pro něj s vozem a praští s ním vozem čerti si s ním v pekle pěkně zatopěj. A nad pryčnou nakreslil jednoroční dobrovolník Profouse a pod něho napsal text staré písničky. Když jsem šel do Prahy pro Jelita, potkal jsem na cestě tajtrlíka. Nebyl to tajtrlík, byl to Profouse. Kdybych byl neutek, byl by mě kous. A zatímco oba dráždili Profouse, jako v Sevile andaluského býka dráždí červeným šátkem, nadporučík Lukáš s úzkostí očekával, kdy se objeví Švejk, aby hlásil, že nastupuje opět službu.